Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Playe za Ještěry. Velká bitva zde proběhne o chrám Lebek. Dřív nebo později, spíš příští kolo teda. Trapt bojoval s tím Joudou, s Ingemarem. Zbývá jenom intervence a Londrin, to je paráda. A my tam máme dvě armády. Nebo Gorengar bojoval. Ne, už nevím. Už to mám bordel v těch armádách, nevadí. Krogar, já ho potřebuju. Já jsem teďka chvilku přemýšlel, jak to s ním udělat, jak to s ním zahrát, protože já ho potřebuju trošku jako asi přeorganizovat. Má dobrý ty zkušenosti pro nový jezdce. Já mu potřebuju dát jízdu. Jízdu mu potřebuji dát a trošku to reorganizovat, protože nic moc jako nemá. Takže bychom se potřebovali zbavit, řekněme tak, jednoho regimentu kopijníků, dvou regimentů válečníků, dvou regimentů nebo všech regimentů skinků, možná i těhle průzkumníků. Naverbovat tak dva, tři regimenty jízdy, možná nějakýho Bastiladona nebo něco a nějakýho Karnosaura. No, problém je, že já jako tohle nebudu vyhazovat, že jo, to je super zkušená, to jsou super zkušený jednotky. Já jedině co můžu, tak můžu třeba věnovat tady Silendurovi, tyhle ty vyhodíme, to jsou jenom dvojkový. Tak mu dáme kopíníky a možná bychom, a to jsou zase pětkový, to už taky škoda vyhazovat, ale zase na druhou stranu, když se podíváme, v jakém stavu je kampaň, tak asi nemá moc smysl se na to ohlížet, na nějakou pětkovou úroveň nebo něco podobného, protože to je už asi pasé. Máme novou misi. Úspěšně pokus o zavraždění Cerion. Ty misi jsou tady fakt pitomí. Fakt. Na hlavu padlý mise. Máš doak. Ok, žádný poklad, škoda. Dobrá. LMS se vyrazil. Vyrazil Sudenburg. Já jsem si říkal, že to nechám bejt a Sudenburg se postaraj oni, ale to je problém, že v téhle pitomí provincii nic není a nemůžu tak nic verbovat. Leda takhle. Naší a lepší zbroj. To jsou rohatci, tohle co jsou. OK. Co mají? Zbroj mají lepší výrazně teda, velení, tak nějak všechno mají lepší. OK. Přemýšlím, jestli to má cenu verbovat tři kola. Taky furt dubám nad tím plánem zautočit na elfy, ale já stínu zautočit na vznešený elfy, nestínu zautočit na temný elfy, kteří to tady jako ovládli docela brutálně. Nagarond. Hexoatl taky. Ty krásu, kdyby se mi podařila konfederace s Hexoatlem, tak to by byla ofenzíva proti Nagarondu. Teda brutální, ale se mnou nechce nikdo nic mít, takže to je ten problém. Hmm.
ani pitomá. I když bychom mu dali všechno, tak nechce. Nechce o tom ani přemýšlet. To, protože jsme nespolehliví a ta vlastnost se nám za celou hru nestratila, přestože tam píše, že se to může ztratit. Kdo bude útočit? Pravděpodobně zatočíme traptem. Ten má zajímavější jednotky. A... já jsem to chtěl bojovat, ale... To je zbytečný, hele. To je zbytečný. Máme tak velkou převahu, že bychom ztráceli čas zbytečně. A tohle není zas tak velká armáda. My to cestou doplníme, takže zkušenosti mají větší smysl. Zkušenosti mají větší smysl teďka. On se je úplně čerstvej, to je děsný. A my ti jantarové kopí, tak. Trap se nám taky hezky vylepšil. Co ty máš? Hodně máš jezdce. Jo, ty máš hodně jezdců. A Kroxigory. Jezdec, no se to jmenuje jezdec na zvířatech, ale podporuje to ty zvířata, na kterých nikdo nejezdí. To už máme. Píšíme tohle, tak. Co tobě? Seeking. Hledač nepřátel. Gorengar by se mohl začít vracet zpět a jít proti Sudenburgu. Ten půjde na Zlatlan, Sudenburg. Sudenburg půjde na Zlatlan. Jsme v rámci sídla, takže... Asi není... já jsem měl poslat toho novýho, sakryš. Já jsem měl... poslat toho úplně novýho, to pomohlo více. Ty zkušenosti, počkej, tady máš jezdce, takže jezdce, on má hodně vylevelovaný. Vypraješ se na chladnokrevných. Tvé armádě bude jízda. To nejzásadnější. Ty poklady by to asi chtělo teďka už pozbírat zase. Já zase nemám nikoho, kdo by to sbíral, takže... musíme využít... tebe. Tak. Tady obléháme. Stále obléháme, stavíme. Tam zase takovou úžasnou armádu nemá. Potřebujeme ale nějaký vybavení taky. Stavět budeme něco? Asi úplně ne. Veřejný pořádek, který nepotřebuju, takže... Vlašíku...
Hele, nám se to staví, jo, Vlašíku máme z tebe do dna. Nám se to staví tady, takže asi v klidu. V klidu jdeme dál. A je. Nagarond zahájil poslední rituál. Hnedka tam dáme intervenci. A oni jdou proti Zlatlanovi, takže to je docela v pohodě. Mně tady zbývají dvě kola a já na tohle prdím. My se vydáváme nahoru, tady můžu naverbovat jízdu. Gorengar. Ty patříš mezi silnější válečníky. Pojď nahoru. Traptovi chybí někdo, sakra. Nějaká potvora velká ti chybí. Nějaká velká potvora ti chybí. V Teltikvě máme velké potvory. Trapte. Pojď. Sem. Karnosaura, co se dá dělat, že? Nic jiného dělat nemůžeme. Tady žádný poklady vůbec nejsou. To je kdo? Tyrion? Alastar. Jak je všude. Možná bychom mohli poslat naše agenty. To otázka, jestli je lepší to vzít okolo, protože tady ta džungle je docela zpomalující. Minimálně naše agenty bychom mohli vyslat k Nagarondu. Otázka je, jestli to má vůbec nějaký smysl. Naši jiní dva spojenci. Ne, my jsme to prohráli prostě na tu diplomaci tady. Se mnou ne... A já si nepamatuju a nevím a nemůžu si vzpomenout, kde jsem přišel k tomu nespolehlivýmu traitu. Protože ten mi to celý docela pokazil tu hru. A... Oh, Alastar vyjel na Kvakvicu, na rest in peace. Parchant. Já si nepamatuju, kde jsem k tomu přišel. A hlavně jsem myslel, že se toho zbavím. A ono se toho zbavit asi jako prej dá, ale nedá. Nebo jestli musí člověk dělat nějaký aktivní kroky. Škoda, že neuvidíme tu naši... Sudenburg. Škoda, že neuvidíme tu naši intervenci, co dělá, protože to by bylo docela fajn. A vidět taky, jak koordinovat. To mě asi nějak nic netrápí. Diplomatické vztahy nepotřebuju. A ještě ry... to je hezký, ale to mi taky úplně asi nepomůže. Při naverbování to už je pozdě. Síl zbraní pro Roxigory a síl zbraní pro chrámové stráže. Střelivo, ok. Růst. Příjmy z obchodu. Dík. Gorengar, já zase. Jsem se opletl s jeho bratrancem. Goren Agar. Gorene. Že bys zajel do pláně Klů a... On tam úplně nezajedeš. On...
tě taky nedojede, takže ty můžeš vklidovat sem. Naše agenty pošleme dále. Ty ještě verbuješ, ty pojď pro poklad. Tady skončila bouře, což je dobré. Tak zkus ještě tenhle poklad. Teď zase na to, teď. Vrhnout se všema silama do útoku. Jo, vrhnout se všema silama do útoku proti Nagarondu, proti Loternu, což upřímně tři armády tam můžeme tak asi vrhnout. Se čtvrtá, než tam dojde, to bude trvat. Jaký to bude mít vliv, jaký to bude mít efekt? Co musím udělat, že jo, abych tomu zabránil? No musím zřejmě zničit ty jeho tři města, no, ve vnitrozemí tady. Hotekův sloup. Jo, počkej, tady je naše intervence, OK. Škoda, že ale nevidím jako... Hlavně pitomí, že... Proč to nemůžu ovládat? Já to můžu ovládat jako vák vlastně. Hotekův sloup. Tam je obrana chaba, zaútoč na to. To doběješ. Co tady šáp? No a tohle to je jich to hlavní město, ne? A... Tohle. Než tam se dostanu. Odsud. To je jedna věc. A druhá věc je, abych teda měl nějakou šanci vyhrát, tak musím dělat další rituál, že jo? A tím pádem potřebuji tady armádu. Takže já vlastně... Jedna, dvě armády. Já vlastně tuhle armádu tady potřebuji nechat. Gorenagarovu armádu. Šajt. To je skvělý. A i když ji tady nechám, tak oni nemají moc velkou šanci na výhru, protože budou chodit čím dál tím silnější protivníci, že? Fuck me. No, není to úplně vyhraný, no, jako takhle. Nedá se to už vyhrát, si myslím. Jediný, co můžu poslat, tak je Silendur a Krogar. Ty můžu poslat. Myslíš, že mě tady budeš jako otravovat, nebo co? Parchante. Běž. Tak. Koupíme ti jezdce. A... To je tak všechno asi. Dobrá. Bitva. Dvě brány. Proč se mi to zdá být tak divný? Tři kola do... My nemáme tři kola. Jdeme bojovat. Samozřejmě možnost byla ještě tam přijet s Krogarem a to mít posily, ale to už by byly asi právě ty tři kola. Stejně, nebo asi čtyři potřebujeme, aby začaly mít ztráty. On tady nemá žádnou zázračnou posádku. Dostat se přes ty hradby bude jedna věc, ale... Ozvládnem?
To zvládneme. Přemýšlím. Bychom mohli zaútočit na jednu bránu. Hlavní útok s pěchotou, s věžema, s beranidlem. A nechat kousek opodál Stegadona, který by zaútočil na bránu, ale musíme to udělat jinak. Musíme to udělat jinak, protože on, já kdyby ho nechal moc blízko, tak on tam rozmístí jednotky. I když on na druhou stranu on má tak, takových jednotek, že je rozmístí stejně. Takže to je asi jedno. No budeme útočit na tuhle bránu, protože útok na tuhle bránu by znamenalo vystavení se čtyřem věžím a tady se vystavíme dvěma, maximálně třem věžím, takže útok povedeme sem. Nejzkušenější jednotky půjdou vpřed. Ty bys mohl... se prohodit. Děkuji. Ne, počkej, ty jsi válečník. Tebe chci sem... Kopíníka chci sem a druhého válečníka dáme sem teda. Tak, dobrá. Dobrá. Právě totiž... Kolik on tam měl těch... to jsem se nepodíval. Tady se nedá určitě asi zaútočit věží. A ta jedna věž nám tak nějak jako k ničemu. Taková plonková lehce. Já úplně nechci útočit jako... sem, protože to jsme zase do střelu dvou věží, že? Come on. Not good. A nebo víte co? V bitvě to jde ještě vzít, že jo? Já myslím, že jo. Takže to uděláme takhle. A sakra, ten to dal moc blízko, teď se tam nevlezou. Tak, vy půjdete... A vy jste tady, OK. Tak. Vy půjdete středem, když tak. A máme jízdu. Tři regimenty jízdy. Paráda. Jsem si přál. Jsem si říkal, že drobek se asi nemůže skrýt v lese, co? No tady v tom lesíku. Asi ne. Že bych ho dal takhle stranou a oni by nedali nic sem a že bychom zaútočili, ale to je taková asi velice naivní představa. Uvidíme, jak to vyjde. Oleme se, nikoho tam nedal. Jakože byste to třeba... Že by ta hra třeba zaznamenala, že tam chci... Ne? Musím takhle jako napřímo, jo? OK, tak jo. Dobrá tady. Tak. Už, no, tady ta věž bude asi docela do háje, protože bude pod soustředěnou palbou dvou věží. Tak. Drobku, utíkej! Drobku, věřím ti, pěšonem! Až tajný plán vyjde. Piš, mají to neobsazený. Tak, vyšleme pak i jízdu. Karnosaur nemá větší rychlost, 75, 50, to víš, že má. Běž mu pomoct. Zvonečky na tom krku, no co to je? Nejméně zkušenou jednotku jsme vybrali.
pro beranidlo, protože... Na, už začínají moždíře. Přidejte hoši. Říkám, přidejte hoši. Tak. Kouzelník, aby to tam taky chtělo, on má docela... Co ty máš? Můžeš je podpořit nějak? Rychlost, fyzická... rychlost. No, později. Hejno, zbroj, zbraň... to už jsme daleko. Jít, pojď. Jdi dopředu. Tak, jízda se přesune. Už se přesune? Už se přesune. Brána, OK. Letectvo jsme měli poslat, sakra. Zapomněli jsme na naše Luftwaffe. Blíž, blíž, blíž. Ještěři moji. Sakra, ty jejich. Ty jejich. Tahle vyš obsazená, tahle není. Moždíře jsou docela otravný. Tak, ne, rychlost, ne, tohle jsme to zbroj. Tady se na ně docela vrhli, tak to tam se pokusíme nějak vládnout. Půjdeme blíž a oni dostanou bonus pak. Nahoru, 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 tady vás akorát bombardujou. Co brána? Jak je na tom brána? Poškození brány 99%. To je krásný, to jsem si přesně představoval. Tak a... Jo, máme tady ještě jedny skinky. Nádhera. Hoši, a co kdybyste třeba zaletěli, si popovídat... To jsou průkopníci, sakra, to si nezaletíte. No, zaletíte, ale zaletěli byste si možná tak jako jednou. Šéfa dáme blízko. Počkej, šéf má nějaký pozbuzovací... To je všechno na sesílajícího, že jo? To je tady. Doplně bojovníkům zdraví. Sesílající. To je všechno na, vlastně na něho jenom. A ne vždycky, ne? Ne vždycky jsou to jenom na něho. Věci. Pojďte, pojďte sem, pojďte sem, pojďte sem. Ale pojďte, přelejte to, sakra. No, jsme to hodili tam. Protože jsou neschopní. Před, před, hordy mé. Vpřed. Jízda. Brána probourána. Hele, jdi pozdravit toho jejich joudu. A ten náš... Vyvolá manita... kolik? To stojí 16. Hele, pozdrav je hejnem, za prvý, za druhý. Za třetí. Za čtvrtý. Za pátý. Vpřed. Vpřed. Už se rozpadaj. Karnosaurus tady. Běž na průkopníky. Běž na průkopníky. Drobek. Drobku. Pozdrav halapartníky. Ha! Počkej, mám ty kauru. Mám ty kauru, jsem chtěl. Ono to vyvolá vlastně jako na to místo, ne? Nebo to vyvolá... Před. Toho jejich šlechtice zabi. To mám ty kora. Už je to tady. Aha! Hustý. Jestli dorazili.
Takový průkopník si tady tlačí na konci. Puste nás, puste nás. Pojď se napapat. Pojď se taky napapat. A už zdrhaj, sakra. Jsme se nestihli napapat. Nevadí? Jsem pak ztrácel přehled, jak to vypadá na hradbách. Ty teradoni docela udělali paseku, 56-66, zajímavý. Nula. Se flákali někde vzadu. Deset. Nic moc. Ale oni spíš slouží jako odstrašující prvek. Totálně podlobí tu morálku toho regimentu a okolních regimentů, když ten Stegadon nebo Karnosaur zajedou do těch řad a totálně je rozmetou. Jo. Pechota se držela supravě. Ale bylo easy. Takže další sídlo Sudenburgu padlo. Předposlední. Zbývá už jenom, co to je Zlatlan, myslím, že mají obsazený. Nevím úplně, jestli ho obsazovat. Vzhledem k tomu, že bych měl začít dělat taky ten rituál další. Teďka si tak říkám, že asi úplně nemám čas ani reorganizovat Krogarovu armádu nějakým způsobem. Jo, mu dát nový jednotky, ty starý. Já můžu ty starý vyhodit a dát mu ty nový, ale to je... A stejně to bude trvat několik kol, než je na verbu, takýho Karnosaura, takýho Stegadona. No, Stegadona má Karnosaura. Mu další jednotky. Sakra, proč se tak dlouho nahrává? Hrozně. Okay. Kolik peněz? 1600. Dobrý. Obsaď to. Jasně, provincie je naše. Paráda, paráda, paráda. Veřejný pořádek je tady fajn. Nastav tohle. Tak. Máte bodíky, jo. Ty máš jenom jednoho Karnosaura. To schytali ti lézci. Nesmrtelnou zámesti Lendurovi. Myslím, že jasný. Tak a... Co to bude? Full kouzelník. Stejně tady nebojujeme. Takový pocit úplně nemá asi cenu nějak. No počkej, my už jsme vlastně u konci kola. Jsme na konci kola, okej, okay, nic. To je všechno, já jsem se chtěl ještě podívat teda na... naši intervenci. Obránou. Nic, jdeme dál. To odkliknem. Nesmrtící cena. Plus jedna upíří nákaza mě asi úplně netrápí. Myslím, že v klidu. Na 6 kol. A je v klidu. Dobrý. Vykonejte to. Chci zaútočit na Trapta s touhle trapnou armádou. Murtalhan ani nestihne pro poklad dojet. A ještě dostane přirozený ztráty tam. Hmm.
Protože mám najednou 2500. Plus. Ale jo, proč ne? Tak, vyverbujeme ještě. Ty se dosaď hezky zpátky. My ho nestíhneme, když půjdeme takhle. Má někdo blokaci? Nemá. Jste neschopný. Půjdeme do pláně klů, uvidíme, co udělá. No zabere ten Quexotl asi. OK, tady se nám rituál teda tvoří. Tím pádem my budeme mít 3 armády. Goren Agar tady zůstane. A máme tady Trapta. A máme tady... Murtalhana, nic moc armády teda, ale budíš, to je to, co s čím, to je to, s čím musíme pracovat. Nevím, jestli má úplně cenu. Těžko říct, jestli má úplně cenu útočit pak na Lotern třeba s Krogarem a s Silendurem, protože na Garont asi nestihneme. A Garon to vyhraje. To je škoda. Škoda. No, uvidíme v dalších dílech. Každopádně pro dnešek je to vše. Já vám tak děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Ze hry Total War Warhammer 2. Z našeho let's playe za... Tady postavíme. Proč ne? Ne, nemáme peníze. Z našeho let's play za ještěry a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.